Povídat měsíc dopředu tak složitou věc, jako je třeba výška, od které bude sněžit, opravdu nejde. Jisté je jen to, že v tomto týdnu žádné vydatné sněžení nepřijde. A pokud jde o Vánoce, za chvíli připomenu alespoň to, jaké byly v posledních letech. Dobrý večer. Vánoční počasí bývá každoročně tématem diskuzí ještě dlouho předtím, než je možné vydat podrobnou předpověď. Přitom může být hodně odlišné. Vlevo rok 2007, vpravo loňské Vánoce. Pokud vezmeme posledních 8 let, byl právě rok 2007 s průměrnou teplotou asi 4 stupně Celsia pod nulou nejstání. A 6x dokonce ve všech posledních 6 letech byly teploty nadprůměrné. Možná si pamatujete vůbec nejteplejší štědrý den v historii Celsia, což jsou hodnoty, které odpovídají spíš jaru anebo slunečnému podzimu. A ještě sníh, tady budou vybrané stanice a to, jak často se na nich právě na štědrý den dá změřit vůbec nějaká sněhová pokrývka. Třeba Praha Karlov měla sníh jen ve čtvrtině všech štědrých dnů od počátku měření. Zpátky ale k předpovědi, během týdne nečekáme, že by se mělo nějak výrazně ochladit a že by mělo pršet dnů Celsia nad nulou. Naopak nejchladnější šumavské Slatě Perla byla o víc než 12 stupňů studenější. No a přes den Vysočina patřila k vůbec nejchladnějším místům Česka. Bylo tam zataženo nízkými mraky a poprchávalo. Stejně tak jako na severu Čech. Tam bylo deště nejvíc, ale i tak maximálně do 2 mm. O víkendu sice spustili v některých areálech sněžná děla, ale kvůli oteplení možnost dalšího zasněžení rozhodně nepřijde. Vše je ale připraveno a stačí, aby teploty znovu spadly pod bod mrazu. Za to s přebytky bojují alespoň v Spojených státech Ameriky. Začnu pohledem na to, jak to vypadalo včera v Krkonoších při západu sluníčka. Další fotky už jsou dnešní. Ráno bylo na některých místech i mrazivé, objevovaly se i přízemní mlhy, no a slabý déšť po několika dnech. Ten teď přichází od severozápadu, místa, kde teď nejvíc prší, jsou vidět tady na odrazech z meteorologických radarů. Posouvá se ten déšť dál směrem k jihovýchodu a za to, že bude spíš jen mrholit. Možná v detailu bude i to, jak by to právě mělo vypadat v tom nejbližším období v polohách nad 800 metry nad mořem, ale na východě Česka v průběhu noci může i sněžit, ale ty srážkové úhrny nebudou nějak výrazné. Maximálně v Čechách ubývání oblačnosti až na polojasno a k ránu se znovu začnou tvořit mlhy. Zítřek by měl být ve znamení spíš zatažena nízkou oblačností. Místy se ale může v odpoledních hodinách objevit i polojasno. No a takhle by to mělo být v polovině týdne, žádná výrazná změna, při vyjasnění teploty až minus 2 stupně Celsia, jinak 4 až 0, odpolední 2 až 6, později 1 až 5 stupňů. No a jistá změna pak s počátkem příštího týdne a zatím je...